Herečka Tereza Brodská a pes Konrád. To jsem netušil, to jméno jsem se dozvěděl v zákulisí. Chceš skleničku na vodu nebo na Red Bull? Díky. To jsi sponzorovaná? Ne, nejsem, já jsem na tom závisla. Počkej, kolik denně? Tak 5 denně. Správná reakce, cože? A jak jsi to tak jako vybudovala? To vzniklo asi nejvíc, když jsem točila terapii teďko na loni pro HBO s Karlem Rodenem, tu druhou řadu, tak to byl docela záhul a tam se to opravdu bez Red Bullu nedalo. Takže jsi měla svého asistenta, říkala jsi připravit po natáčení Red Bull? Ne, on byl ke mně docela drsnej, to byl brácha Michala Suchánka, který je o 16 let mladší. Strašně milej, hodný kluk, který mě byl předělený jako asistent. I jako... Počkej, milej, hodný kluk, to jsou fakt brákovi? No, on se říká, že každý je úplně jiný. Že? Jo, takhle, to vysvětluje. No. A ten už to mě potom tak vychytaný, ten Vladan, že stál za kamerou a takhle měl ten Red Bull a říkal, když to dáš na první dobrou, bude čtvrtý. Takže... A Dallas. To víš, jo. No, tak, takže za Red Bull. Chceš nalej ten Red Bull? Jako no, prosím. Jo, prosím tě. Už jsem úplně absťák. Já taky, takže se mi třesou ruce, to je tím samozřejmě. Prosím tě, no, ale tak natáčení terapie, to jste možná všichni viděli, já si tě budu dávkovat, takže trošku pomalu. To je strašně namáhavý natáčení, bych řekl, protože kdo z vás to viděl, tam sedí dva lidi naproti sobě, točí to kolik, 12 hodin denně? No, 12 jsou to, no. A maximální akční výkon je třeba, no, když si přehodíš nohu přes nohu? No, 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 to je opravdu akční, to je hodně. A naši linku režíroval Petr Zelenka, tam se střídali tři režiséři. A Petr teda to chtěl často rozchodit, takže někdy třeba řekl i vstaň z té pohovky a projdi se. A to se v tu chvíli ty kameramani konečně probudili, protože to měli nastavený už ty záběry, takže... My jsme to zničili tím, že jste vstali takhle jako nepředpokládaný úkony. No jako byla tam konečně nějaká akce, že jo? Jo, jasně. Po dlouhý době. Vzmě, a to jsou strašně dlouhý monology, když jsem to tak viděl. Teď opravdu vážně, já si myslím, že kdo nezažil natáčení terapie, tak vůbec nemá představu, co obnáší herectví, protože já jsem po prvním natáčecím dnu přišla domů a můj muž je toho svědkem, že já jsem se rozbrečela a to jsem netušila, že v 45 mě to ještě jako potká, jo, že se zhroutím a řekla jsem, že už druhý den tam nepůjdu, že mě musí nějak vyvázat ze smlouvy, že to prostě nedám. A pak už jsem měla takové ty myšlenky, jako že dřív, jak si vojáci vždycky dali ruku do vodstu a zlomili si ji, víš. Tak, to nebyli vojáci, to byli ty, co nechtěli na vojnu. No, ty, co nechtěli na vojnu, no, tak já už jsem taky o tom přemýšlela, jestli ten vodset nenahodím nebo tak. No, nakonec jsem to ustála, ale já jsem to měla stížený tím, že jsem ty první 3-4 díly tam byla jako právnička. A já jsem se opravdu musela naučit třeba 4,5, 7,5 byl nejdelší monolog. Pamatuješ si nějaký monolog ještě? Ne. Ne. A jsem tam... chtěl to natáhnout o 7,5 minuty, víš? Ne, tady. Ale tam stačilo přehodit jenom dvě slovíčka, jako... A v tu chvíli to bylo celý špatně, že? No, rozumím. No a pak jsem ještě měla takovou neřest, že vždycky za mnou přišla skriptka a říkala, všechno si řekla, všechno skvělý, ale ty všude dáváš ty tresty nepodmíněný a ty sazby dáváš daleko vyšší, než jsou ve scénáři. Takže já tak jsem... Tak ti lez víc na nervy, ne? Tak to rovnou tam sázala jako... jsem má docela krutá. No dobře, a ty jsi točila i pro televizi, kterou chytá většina lidí. Byly tam nevinné lži, měla jsi tam krásnou roli. Jsem hrála lesbičku, která jako ilegálně, protože dělá v tom oboru, tak ilegálně oplodňuje svoje ex-přítelkyně. Mě vždycky zajímalo u těch herců, jak se na ty role připravují. Teda ne, že ona by je oplodňovala, že jo, jako, ale inseminačně. No jasně, no tak. No ne, ale jak se na takovou roli připravovala? Na tu roli? No. Jestli si poprosila kamarádku, hele, já tam mám scény, mám se líbat s holkou, neumím, aby to bylo důvěryhodný na kameru. No a já se nikdy nemůžu dokopat k tomu přečíst ten scénář, takže většinou to dopadá tak, že ten scénář čte Herbert. A jediná otázka má, jestli tam nejsou nějaké jako hodně mlostné scény a jestli tam nejsem nějaká polonaha, protože já maximálně ukážu kotníky, jinak bych to nejradši celý točila v neoprenu. A když Herbert říká, ne, to je v pohodě, tak do toho jdu. Jo, tak on tě chtěl vidět s holkou a říkal, to je výborný scénář, to ber? Ne, tentokrát to bylo jinak. Tentokrát to bylo tak, že já jsem si ten scénář vzala do Francie, což byla jedna z největších chyb v životě, který jsem udělala. Teda pak se ukázalo, že to taková chyba nebyla, ale... Francouzské nejsou tak špatný. Já jsem seděla na terase jedno odpoledne a byla jsem docela ovíněná a začala jsem číst ten scénář
A Tereza předtím řekla větu, kterou říkat neměla. Řekla, kdyby tě cokoliv napadlo, tak jsem s tím. A já jsem ovíněná francouzským vínem začala mít úplně neuvěřitelný nápad. Herečka začala tvořit, abychom to zkrátili. A teď jsem volala z té Francie, té Tereze, a říkala jsem, hele, fakt Terezo, ta ženská prostě by se tam měla prostě mít vztah i s chlapem, protože ona není lesba, jako přesvědčení, jako od dětství, tam to, v tom hrály rodinné události nějak to. A teď jsem tam vymyslela spoustu věcí, pak jsem říkala, hele, ta by měla taky sportovat, ona by měla mít nějaký drill, jak má ten neuspořádaný život, tak by měla mít nějaký. Já bych to udělala na plavání nebo něco takového, tak teď jsem měla spoustu nápadů. Počkej, uvědomila jsi, že to pak budeš hrát? No, tak jako budeš plavat, když plavat. Máš v sobě jako sedmičku nějakého roze, jo, tak jako to tě vůbec nenapadne, ani to, že budeš v plavkách, že jo. To plavky mě taky nenapadly, že jo. No, jasně. No, takže stačí flaška a pak hraješ cokoliv. No, proto už nepiju alkohol. No, tak to je odsud. Vůbec. Jsi se do zákonu tak hrdě říká, já už nepiju, mě se stala hrozná věc, tak teď už vím, co to bylo. No a já jsem se vrátila do té Prahy a dali jsme si schůzku s Terezou a s dramaturgem a Tereza se to tenkrát všechno psala po tom telefonu a já jsem to všechno zapomněla. A teď jsem to nechtěla přiznat, že už si to nepamatuju, takže jsem říkala, no jasně, no jo, to jako taky, jako, a to, ne, naštěstí, plavání mě vzala Geislerová v jednom díle. A Tereza říkala, ne, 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 ty budeš jezdit na kole. No tak co je za problém? No já jsem na kole jezdila ve 12 letech asi týden. Hele, to je jako s tancem, to se nezapomíná. Věř mi, že se to zapomíná. Fakt? Věř mi, že jo. To znamená, to by popiš tady, jak jsi po mnoha letech si sedla na kolo. No počkej, to není všechno, ona řekla, budeš jezdit na pánském kole. Chápu. No a oni mi sehnali pánský kolo, ale který mi bylo ještě velký, takže já jsem nedosáhla na zem těma nohama. Stačí na šlapky, to nemusíš ani na zem. To. No jo, ale pak jsou scény, kdy musíš sesedat z toho kola, že jo, nebo zabrzdit a takhle. Takže to bylo takový docela dramatický. Pak řekla, že mi helmu nedá, protože to nevypadá dobře. To by ti nemohly vlát ty vlasy. To mi nemohly vlát ty vlasy. A že to fakt jako musím dávat jako profík. A vypustila mě na kulaťáku za plného provozu. Prostě já řekla, jeď, jako. Co měla, když jsi zamítla jako bazén, no, aby tě hodila do vody a řekla, plav, to se dělá v životě, no, nechtěla, tak no, tohle bylo fakt drsný, no. No a takže takhle jsi připravovala na tu roli té lesbičky? No, takže takhle jsem se, ne, no, já jsem se nepřipravovala, já jsem prostě plavala, jo, na mě hodila, já jsem plavala, no. Na kole si plavala, abychom si tomu dělali jasno. Ale vtipný bylo to, že Hynek Čermák, který tam taky hrál, tak měl taky jezdit na kole a všichni předpokládali, že samozřejmě jako správný chlap to dává. A pak mi Terka volala ze střižny a říká, hele, konečně jsme vystříhali scény, kde to vypadá, že umíš jezdit na kole. To jsme ještě netušili, co nám připraví Čermák. Dokud jsi mu dali dámský kolo? Ne, měl svoje. Takže jste jezdili na kole, oba dva, ale bylo to furt o lesbičkách ještě, jo? No a ještě jsme spolu měli pletky tam. S Čermákem? S Čermákem. V díle nevinné lži o lesbičkách. No takže já jsem jeden den byla v posteli s 18-letou holkou a odpoledne jsem tam byla s Čermákem. Ten Čermák mě moc nezajímá, ale... No tak to muselo být hezký, ne? To jsem chtěl vědět, jak jsi na to připravovala. Jako. Když ti řekne režisérka, tady budeš mít 18-letou holku. To neřešíš. To je profesionální záležitost. To fakt neřešíš. Na mě se nedívej, já ne, ale tak říkal jsem si... Ne, v tu chvíli to je úplně ti jedno, protože tam se nemůžeš soustředit, protože kameraman chce, abys měl tu hlavu takhle, kostymérka ti pořád upravuje tam nějaký triko, že jo, ten zase, že máš blbý světlo, Tereza zase, že musí mít jiný výraz, takže já jsem se soustředila na technické věci a bylo mi úplně jedno, kdo vedle mě leží, že jo. Co to bylo za herečku? Hezká holka. Hezká. No, tak aspoň něco. Ne, je vidět, že ty máš k tomu herectví takový velký pozitivní vztah. Pokud vím, tak... No ne, ty jsi nechtěla nikdy být herečka, ne? No já jsem herečka z donucení. Jako jsem to šla studovat, teda neříkám, že jsem herečka, ale počkej, šla počkej, jsem počkej, kdo tě k tomu donutil? Protože pokud vím, tak maminka moc ne. Tak no maminka nechtěla, maminka chtěla, aby dělala výtvarnou školu, tatínek chtěl, abych studoval klavír. A tady zase donutila být herečku. No ne, tak já jsem vždycky cvičila, jenom když jsem byla nasejřená na Hanzlíka v té době, když jsem tam bydlela, tak to jsem se vybíjela u klavíru. Jako aby trpěl? Ne, já jsem hrála hezky, já jsem se potřebovala jenom vybít jako někam tu nenávist. Že? Takže přišel domů Hanzlík a tady zase ke klavíru a no. Takhle to jako takhle. Hmm.
Počkej, tak co ti dělá, nebo tak jako... A tak to už je notoricky známý, už jsem říkala ve všech rozhovorech, jako ono... Který moc neposkutuje, jako, až se podíváte... Ono jako je to zdánlivě vtipný, jo, ale ono to moc vtipný teda v té době opravdu nebylo, protože Jaromír jako byl hodně akční, jo, to je fajn, ale on měl prostě takový nápady, že se najednou rozhodl, že třeba ještě s jeho synem Davidem, který u nás bydlel, že jsme jako zhýčkaný a že teda se musíme zžít s tou přírodou daleko víc. A že prostě budeme spát pod čirákem, tak máma si teda vydupala obyčejný áčko, takže jsme měli aspoň, my jsme byli pod tím áčkem v tom stanu. A že se budeme živit teda lovem a sběrem. No. A... No chápu, no. No jenom, že on jako nic neulovil, že jo. No, takže my jsme s mámou chtěli jako první den na borůvky a nějaký jahody. Druhý den máma řekla, kašlem na to, jdem tajně, jsme unikli do hospody místní se najíst. Tam nalovili? A před Jaromírem jsme předstírali, že to držíme basu s ním, že jo. A ten pořád nic nenalovil, takže ten byl chudák. No jasně, no. Naštvaný, že jo. No a pak mu to došlo, takže zase změna. Tak pak se zase rozhodl, že jsme nevzdělaný a že neznáme vůbec Čechy a Moravu a to, a že se musíme vzdělávat a že budeme jezdit po hradech a zámcích. No a že nebudeme jezdit autem, že budeme jezdit prostě na mám jako pro Babetu, on měl Pioníra. Tak já jsem jezdila za ním, teď já jsem do zatáčky se vždycky snažila vyvažovat, tak to byl taky jako naštvaný. Co, nechápu, proč? Jsem to myslela dobře. Jo, jistě. A teď jsme přišli třeba na nějaký ten hrad nebo zámek a ta paní v té kase řekla, musíte počkat, průvodce bude za 10. A Jeremy řekl, ne, my nechceme průvodce. Protože večer předtím přišel do stanu a řekl, Jano, když jsme třeba na Hlubokou, ty si vemeš historii války. Tereza, sňatky. David zase měl něco. No a my jsme nastoupili do těch místností a teď Jano spust. A máma. Já nevím, ve 14. století zde bylo a to a to a to a to. A to. Terko, jak to bylo? A já nevím, já mám ty sňatky a to no. A až potom. No a pak už to došlo tak daleko, že večer vždycky, když on to rozdal, tak už jsme si říkali, kdo chce co, různě jsme si to měnili, že jo, protože kdo se pamatoval ze školy, že jo, máma nic, no. Počkej, takže a když nebudeš točit jako chvilku, že herci mívají na volný noze, když jsou, tak mají takový ty prostoje, tak ty můžeš objíždět hrady, zámky a přednášet. No jasně, no. No? Já mám zmáklý, to je dokonale, no. Karlštejn, tady hrál Jaromír Hanzlík slavnou roli, že jo? No se tomu směješ, ale ono to moc vtipný nebylo v té době, že jo? Protože no. Jako my jsme byli v pubertě a my jsme si představovali, že ty prázdniny budeme trávit opravdu úplně jiným způsobem. No tak ale kdybyste tatínka s maminkou přesvědčili, že se mají vzít ty historické kostýmy možná, tak jste mohli mít divadlo doma. To nebyl můj tatínek. No tak, dobře. To byl tak. Macech. Macech. Takhle jsi mu říkal hezky? Mhm. Jako i jemu, nebo jenom za zády? Za zády. Za zády. Statečná jako... To víš, že jsem byla... To jsi byla statečná. Po bitvě každý král. No hele, no ale herec tě bavilo asi, ne? Prolejzala si. Ty jsi chodila na konzervatoř? No, bavilo, já nevím, no. Ono v druhém ročníku, my jsme vždycky měli takový představení. Maminka teda přišla a v tom druhém ročníku. Když to skončilo, to představení, tak já jsem k ní běžela a říkala jsem, mami, tak co teda, tak jaký to bylo, jaká jsem byla. A máma mi tenkrát takovým ledovým jako, klidem řekla, jestli tě můžu poprosit, tak nezabírej na téhle škole místo talentovaným. No a co jsi na to řekla? To tě muselo potěšit. No, tak byla jsem stávala přijetá, no. No, tak ale stejně jsi nám zůstala, že kam by šla. No jistě, pak jsi získala 2 český lvy. No. Za tím si zabírala taky některým jiným herečkám. No a do dneška se tím velmi úspěšně živíš, dá se říci? Pokud zrovna hraješ teda, myslím tím herectvím. No tím se moc neuživíš, můj milý. Ne. To ne, to opravdu ne. Pak, když nejdeš v nějakém seriálu. Kde ty jsi je hrála ulici? To byl první úplně model jako Daily Soap, který tady jako začal, že jo? No. A to mě bavilo, mě vždycky baví zkoušet něco nového. Jede to do dneška? No už beze mě. Ty jsi pak požádala, aby tě nějak to neutratili, nebo co? Já jsem všechno dala ulici a ulice všechno dala mě a že už jsme se tak vzájemně vyčerpali. Co dělá herec, když nevolají z produkcí? Jsem psala o restauracích do Xantipy. Takže jsi šla někam se najíst a pak si napsala, že to bylo dobrý. To nebylo jenom o jídle, to bylo o tom, jaký byl interiér, jaký byl personál, jak to tam všechno, atmosféra, tohle, že na záchodu nebyl háček na kabelky, což tě dost rozhodí, že jo.
To já rozumím. Ty jsi chtěla natočit dokonce dokument o lidech, kteří chodí na kurzy vaření? No ano, já jsem totiž jednou... Už to skoro vypadalo podle některých novinových zpráv, že to už bylo v Cannes, ten seriál, teda ten dokument. Ne, ono už se napsalo, že to byl propadák, já jsem teda nenatočila... Dokonce to byl propadák. No, že to byl propadák, já jsem nenatočila ani metr teda materiálu, ale... To netoče si, to je propadák rovnou dopředu. No jak, já jsem to vzdala, že jo? Vzdala, no jasně, tak já začít točit a přečíst, že to je propadák. No, to jsi úplně demotivovaný v tu chvíli. Ne, mě fascinovalo to, že jsem jednou v noci jela koněvkou docela pozdě a tam byla taky prosklená budova a tam byli lidi v těch oblečkách, čepičkách a vařili tam, no. Tak jako si řekneš, že 12 hodin sobota večer, tak jsem se začala zajímat o to, jaký tam chodí lidi a proč tam chodí. A většinou tam chodí lidi, kteří jsou po nějakým ztroskotaném vztahu. Takže se s někým rozejdeš a jdeš se naučit vařit? No já ne. No ne, ty lidi. No možná, kdyby to udělali předtím, tak se nerozejdou. Myslím, když tam furt sjíždím pohledem k tomu psovi, ty jsi chtěla dělat ale veterinářství. A dokonce jsem kdysi slyšel, že si po večerech, když jsi zrovna nehrála, tak jsi chodila na ty veterinářské kliniky pomáhat tam těm doktorům? Já jsem chodila na jednu a na tu první, která po revoluci jako vznikla. Já mám jako kamarády většinou úplně z jiný branže než z umělecký, většinou jsou to lékaři. To nějak potřebuješ nebo? Než tak jako sešlo? Ono se to tak sešlo, protože zaprvé jsem trochu hypochondr po tátovi. Počkej, když dáš na začátek tvýho tátu a řekneš trochu, tak to, já tomu nerozumím, že tu tatínek byl hodně hypochondr, jestli ty jsi jenom trochu z jeho hodně. Tak to je i tak nadprůměrný. No tak dobře, tak máš co stěl. Tak jsem hypochondr. Tak. No, tak dobře. A jak tak se to projevuje? Vynechali jsme slovo trochu. No, no. A jak se to projevuje? Máš rýmu, to si ne, no ale já mám tu výhodu, že když mám rýmu, nebo když mám třísku. Třísku? Tak zavolám svého nejlepšího kamaráda. A protože je to můj kamarád, tak neřekne Terezo, že s tím doháje. Takhle, takže kde ty končíš, když máš třísku? Ne, já už jsem teď drsná. Jsi přitom drsná. Ne, už jsem se poličtila, už jsem normální. Tohle bejvávalo teď už. Dobře, tak co se tak u tebe nejvíc projevuje? Tříska, rýmu máš, to jsem viděl v zákulisí. Mám chronickou. Že? Chronickou? Od kdy to máme? Od těhotenství. Kolik je Samovi? 18. Výborně. A mi se vždycky líbí, když mě v lékárně prodávají ty kapky, ten otrevin a říkají, ale pouze jenom týden. Tak já jim těžko říkám, že už to dělám 18 let. Já to musíš obejít docela z tvojí vizáží, jak jsi docela dost lékárek po Praze. No, to máš pravdu. Já už tam posílám i jiný. Já to musím, přesně ty jedeš do Ostravy, přivez mi tam jen otravím. Tam mě ještě neznají. Takže jinak se cítíš dobře? Jo. No, výborně. Prosím tě, a nějaký film, že bys taky mohla natočit? Ty máš dva české lvy, to je nutno podotknout. Nebudeš nějak množit tu sbírku? Teď máme, vypadají jinak, nově. Čeští lvi, už to nejsou lvi, ano, ale furt se tak jmenuje. Jsou konečtí. Ano, jsou no, já už tam toho lva nevidím, ale dejme to, že jsi takhle rozšířila sbírku tady o ten kužel. Teď Natálie Kocábová píše pro mě scénář, už to má docela ve finální fázi, tak uvidíme, co z toho vznikne. Co budeš rád? Nebo to, až, to ti řekne potom, až Herbert až to přečte? Mi řekne Herbert. To ti řekne? No jasně. Takže ten zkontroluje, jestli tam nejsiš nahatá a... Pak na něco řešit. Jasně. Takže Herbert, pak nějak, prosím tě, nějakou úprav, aby si mohla v něčem zahrát. Tereza Brodská.